Pěkný den u pořadu LTV z Příbora. Je tady první už prázdninové vysílání. Je jasné, že většina školáků se těšila na prázdniny a na to, že opustí na 2 měsíce školní lavice. Úplně jistá bych si v tomto tvrzení nebyla u žáků 9. tříd a také třeba u maturantů. Ti budou na své školy, v nichž ukončili docházku, povětšinou rádi vzpomínat. Ve velkém, a dáli jste to tak říct, se školou loučili deváťáci základní školy Jičínské v Příboře. Loučili se v kulturním domě. K tomu později o prázdninách. Dnes na řadě jsou jiné události. 18. června se radní města Příbora sešli na své 30. schůzi tohoto volebního období. Projednávali 37 bodů. Usnesení je zveřejněno na webu města Příbora příbor.eu. My dnes vybíráme 3 informace. Rada města vzala na vědomí rozhodnutí Krajského úřadu Moravskoslezského kraje z 3. června, kterým se zamítá žádost města Příbora o vynětí pozemků situovaných na ploše Z69 ze společenství honitby Příbor Hájov. Jde o pozemek v Klokočově, kde se uvažovalo mimo jiné o zřízení disk golfového hřiště. Klokočova se týká i další usnesení. Rada souhlasila se záměrem prodloužit dobu výpůjčky pozemku v Klokočově v místě, kde je areál, který Klokočovjané, konkrétně spolek Občanské sdružení Klokočov, využívá k volnočasovým aktivitám, k pořádáním akcí. Jde o část pozemku, který má spolek pronajatý do roku 2025. Na úřední desku byl vyvěšen záměr prodloužit nájem části pozemku o 15 let do roku 2040. Do 4.7. se k záměru má možnost vyjádřit veřejnost. Do třetice Rada města vyhlásila nadlimitní veřejnou zakázku na dodávky a služby s názvem Obnova areálu bývalé základní školy Dukalské v Příboře, projektová dokumentace. Studie je hotová, bude se projektovat. Čas od času se v každé firmě uvolní pracovní místo. Stejně je to i s městy. V červnu například do 10.6. byl prodloužen termín přijetí žádostí do výběrového řízení na vedoucího odboru bytového a nebytového odboru městského úřadu v Příboře. Do 24.6. přijímali v technických službách žádosti na obsazení pozice vedoucího údržby a můžeme pokračovat dál aktuálními výběrovými řízeními. V současné době je vyhlášeno výběrové řízení na obsazení pracovního místa na odboru kultury, sportu a cestovního ruchu městského úřadu v Příboře. Referentka přijatá na toto místo na jaře se rozhodla pracovní poměr ukončit ve zkušební době. Jde o místo na dobu neurčitou s platovým zařazením 8. platové třídy a předpokládaným nástupem 1.8.2024, po případě po dohodě po ukončení výběrového řízení. Přihlášky se odevzdávají do 9. července 9 hodin. Více informací najdete na webu města Příbora příbor.eu. 29. května Rada města Příbora vyhlásila konkurs na ředitelku základní školy Jičínské v Příboře. Škola má 412 žáků a 39 pedagogických pracovníků. U žadatele se předpokládá praxe spočívající ve výkonu přímé pedagogické činnosti nebo v činnosti řídící v délce minimálně 4 roky. Předpokládá se i znalost školských předpisů. Součástí přihlášky musí být koncepce rozvoje a řízení školského zařízení. Přihlášky se přijímají na radnici v Příboře do 1. července do 10 hodin. Předpokládaný termín nástupu do funkce je 1. září 2024. Máme za sebou nejkratší noc v roce, letní slunovrat. Keltové letní slunovrat pojímali jako oslavu zdroje energie, života. O půlnoci zapalovali velké ohně a od nich zapálená košťata házela do vzduchu, tím zastrašovali zlé síly. V Příboře létala o slunovratu košťata přes řeku Lubinu, létala někdy do poloviny 70. let 20. století a pak znovu od roku 2008 až do posud. Od roku 2008 se metání nekonalo 3x, 2009 byla velká voda a 2020 a 2021 platila covidová opatření. Letos bylo nábřeží opět plné.
V roce 2008 byla v Příboře znovu obnovená tradice zapalování svatojánských ohňů na březích řeky Lubiny a s tím související metání metel březových košťat. Centrem dění byl parčík na nábřeží Rudoarmějců. Odpoledne se lavice zaplňovaly pomalonku, děti si hrály s košťaty přímo v areálu na břehu. S přibývajícími hodinami ale míst na lavičkách ubývalo. Sedělo se i na trávě na březích Lubiny a na jídlo a pití se stály fronty stejně jako na toalety. Občerstvení, zvěřinový párek, zvěřinový hot dog nebo zvěřinový guláš připravil myslivecký spolek Libhošťanů. K poslechu a později i k tanci hrála kapela Čladenka. Blížila se 21. hodina a ke dvěma vatrám přistoupili příborští hasiči a po jednom pracovníci technických služeb. Vatru na pravém břehu Lubiny zapaloval místostarosta Příbora Bohuslav Majer. V zápětí se rozhořela vatra i na protějším břehu. Chvíli to trvalo, ale nakonec se odvážlivci, kteří se pokusili přehodit zapálené koště ze břehu na břeh, našli. Kdo přehodil, si zasloužil potlesk publika. Březových metel pro dospělé muže a sem tam i ženy bylo připraveno 50. Mezi diváky se našli i pamětníci. Metali metly v minulém století. Svatý Jan začal tím, že se objeli všechny usedlosti, všechny domečky a vlastně všichni lidé už tady chystali pro nás věci. To znamená, když někdo boural střechu, nový starý nabytek vyhazoval, věděl, že my kluci to odvezem. Nastalo den svatého Jana, postavili jsme hráň, pořadnou hráň, kde na vrchu se obětoval, nebo starý kabat dal, tím se udělala figura Jana, no a zapalilo se a začala válka. Začala válka levého břehu proti pravému břehu. To, jak vidíme teď, že se sedí, to neexistovalo nikdy, protože ty metly musely lítat. A vždycky lítali 3-4 ohnivé, na to jsme dávali pozor, aby nelítali černé. To až potom, až někdo dostal metlou, tak už se to zvrhlo, ale vždycky to bylo pro efekt. Takže tak nějak to probíhalo. Metání metel a svatojánských ohňů se někdy na konci 60. a začátku 70. let účastnil i Jiří Tajchman. Před večer, jo, jsme tady dělali po barákách, pořádek se dělal, jako protože nebyly sběrné dvory a všechno jsme na vozíkách tady odvezli a tady se to palilo. Udělala se hranice a jak hranice dohořela, tak se třeba hodil starý otomán na to, nebo já nevím, staré židle, nebo něco. Nakonec se brali aj v té době pneumatiky, a i to, no, v dnešní době by to určitě nešlo, no. Pánové se shodli, že společenská akce byla dřív spíš o zábavě kluků a také o pořádku. Naposledy se metalo před cirka 39 až 40 lety. Zatímco se kdysi pálilo kdeco, tradice obnovená v roce 2008 předpokládá pouze pálení dřeva. To letos zhořelo ještě po 10. hodině večer. Akce, kterou pořádalo město Příbor, odbor kultury, sportu a cestovního ruchu ve spolupráci s libošťskými hasiči, končila o půlnoci. A těch fater bylo u Mexika, u Benátské lávky, tady byly dvě, u Klokočovského splávu dolů. To bylo hlavní tady. A největší, protože jsme kradli jako kluci u chlapčíka pneumatiky a aby jsme měli co největší dým a potom to hořelo celý týden ještě. No, každý den jsme tu měli zcuk a jsme tu chodili ještě. A 21. června se úředníci stavebního úřadu, odboru bytového a nebytového fondu a sociálního odboru městského úřadu v Příbeře stěhovali z dočasných prostor zpět do domu číslo 118 do takzvaného sklípku. Od června 2023 do června 2024 tady probíhala rozsáhlá rekonstrukce.
27. června 2024 o 3 měsíce dříve byl slavnostně zahájen provoz v domě číslo 118 v takzvaném sklípku, v domě v těsném sousedství rodného domu Sigmunda Freuda. Rekonstrukce se týkala celého objektu, vnějšího pláště i vnitřních prostor a také okolí objektu. Opravu prováděla na základě výběrového řízení společnost Nosta. V této chvíli je objekt zprovozněn a je jasná i cena díla. Tak původní cena vysoutěžená byla 23 milionů 300 tisíc, včetně DPH. Během celé realizace díla byly uzavřeny 3 dodatky ke smlouvě o dílo a zvedla se cena řádově o 900 tisíc, takže na 24 milionů 200 tisíc korun. Když to přepočítáme, je to navýšení ceny zhruba o 4%, což ani neodpovídá inflaci, takže vzhledem k rekonstrukci staré budovy je z naší strany absolutní spokojenost. Na tuto stavbu jsme získali dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj. Byla to dotace na rekonstrukci a přestavbu veřejných budov. Ta dotace byla ve výši 9,5 milionů, z toho 7 milionů už bylo proplaceno v loňském roce. A když teda spočítáme náklady města na tu stavbu, tak jsou něco přes 15 milionů. V souvislosti se stavbou je naprojektovaný i Cyklopoint. Stavební řízení na tuto stavbu právě probíhá. Pokud zastupitelé schválí peníze na příští rok, tak by se to mohlo realizovat. Takže v rámci této stavby jsme tam udělali přípravu pro elektronabíječku, pro kola, připojku vody pro pítko a napojení rozvodu užitkové vody na budoucí retenční nádrž. V projektu nebyla zahrnuta oprava chodníku, které by mohlo dojít v září. V červenci 2021 dorazilo do Příbora plátno pro letní kino. Zkušební promítání proběhlo 22.7.2021 v městském parku, v místě, které je pro letní kino určeno prioritně. Promítal se tehdy zkušebně Gladiátor. Promítalo se i v letech 2022 a 2023. A jen počasí mohlo vést ke zrušení filmového představení. Letos se promítat bude také. Ovšem jedna změna ve čtvrtém roce fungování letního kina bude. V případě nepřízně počasí se promítání nezruší, ale přesune se do kulturního domu. Začíná se 12. července českou komedií Prázdniny s Broučkem. Až do 16. srpna, co pátek, to filmové představení. V červenci se začíná ve 21.30, v srpnu ve 20.45 hodin. Vstupné je 130 korun a u posledního sladkého života 150. Přesný rozpis najdete na webu města Příbora a na Facebooku. Ještě jedna letní informace. Na kanále LTV Příbor uvidíte během prázdninových měsíců 4 naše pravidelné zpravodajské relace. V ostatních termínech uvedeme týden co týden některý z dříve odvysílaných magazínů. Ale i během léta, prázdnin, přijímáme vaše tipy do vysílání. Tipy do magazínů, do pořadu Příbor žije, to zejména otázky, a taky do naší pravidelné týdenní relace. Od školního roku 1994-95, tedy 29 let, se žáci, žákyně tanečního odboru Základní umělecké školy v Příboře představují vždy v červnu na taneční revue na velké taneční show. Taneční revue Základní umělecké školy v Příboře připravuje téměř 30 let rok co rok učitelka tance ve škole Světlana Ivasiva. Učí ve škole od září 1991. Letos se tancovalo v kulturním domě 6. června. Ve 23 tanečních číslech se představilo 60 tanečnic a jeden tanečník. Nejmladšímu bylo 5, nejstarším absolventkám 18 let. Tancovaly malé mažoretky, žákyně jednotlivých tanečních ročníků a také 4 děvčata, která svými tanci na pódiu kulturního domu absolvovala. Moderní kroky střídaly prvky baletní. Každé číslo, každé vystoupení bylo jiné. I pyžamovou párty diváci zažili.
nebo stvárnění snu. Nic víc jsme v světě nestačili, než projít cestu ke studánce. Tancovaly skupiny, ale i dvojice. Dnes studentka konzervatoře, dříve žačka umělecké školy v Příboře, Vendula Bortlová, se představila jako bílá labuť. Jednou zněla klasika, jindy moderní hudba. Tanec byl veselý, hravý, roztomilý i rozvážný až vážný a alarmující. Choreografie, výběr hudby, střídání témat, jejich stvárnění jsou dílem organizátorky Světlany Ivasivy. Atmosféru taneční revue vždy dotvářejí, i letos to bylo stejné, světelné efekty. Tanečnice trénují celý rok, odměnou za jejich snahu, jim jsou vystoupení na akcích, organizací i města a ona závěrečná taneční revue v kulturním domě. V tanečním odboru mohou děti začít tancovat od 5 let, ale mohou přijít kluci a děvčata i starší, mají-li zájem o tancování, rádi je v základní umělecké škole v Příboře přijmou. L-Dance je taneční skupina, která měla původně v roce 2010 12 členů a vznikla v Havířově jako jeden z kroužků střediska volného času. Od roku 2014 je samostatnou taneční skupinou a postupně přibývali členové věkové kategorie a dnes se tančí nejenom v Havířově, ale také v Příboře a členů má L-Dance kolem 150. L-Dance všechny věkové kategorie od nejmladších dětských přes juniory až po All Stars tancují pro radost sobě samým. Účastní se ale i soutěží. Juniorky z Příbora jsou více mistryněmi Moravy a páté na mistrovství republiky. Děti z Havířova jsou bronzové mistryně republiky, děti z Příbora jsou mistry Moravy a vítězi soutěže Best of Best. Vyvrcholením každého školního roku a desetiměsíční práce je závěrečná akademie. Letos to bylo 14.6., ale to stejně jako roky předtím se tancovalo v kulturním domě v Příboře. Tanečníci se představili v 21 choreografiích sjednocených témat Horečka páteční noci v duchu 70. let. Byly mezi nimi soutěžní choreografie a sóla i dua. O tanečníky se během roku starají trenéři. Choreografie, vystoupení je v jejich režii. Všechny zastřešují a L-Dance vedou tanečníci Dagmar Leibeberová a Jan Tilich. Tanečníci se 14. června představili dvakrát pro dvě skupiny diváků, pro téměř 400 hostů. Kromě technické kvality odtancovaných čísel nescházely ani emoce, děkování sponzorům, společné vystoupení a zároveň předávání dárku vedoucím. Jen pomalu se tanečníci rozcházeli do svých domovů na prázdniny. Na podzim zase na viděnou. Červen je v Příboře spojen rok co rok se svatojánkem. Koná se vždy v pátek, v den před tradičním metáním metel v Příboře a také v čase těsně před svatojánskou nocí. Svatojánek je určen těm nejmenším. Svatojánek, tradiční akce střediska volného času Luna Příbor, se zatím nekonal jen dvakrát. A to když pršelo. Letos 21. června panovalo letní počasí a s ním i velké teplo. A tak, když v loni přišlo do městského parku 50 dětí, letos jich bylo 36 v doprovodu 18 dospělých, většinou maminek. Všech 36 kluků a holek mělo co dělat, než svatojánka našlo. Muselo obejít 10 stanovišť a splnit 10 úkolů. A to nebylo jen tak. Například s babkou kořenářkou vařili léčivý odvar. Z vodní vílou čistili studánku. Potkali záhadného druida, ale i vílu hopsalínu. Poznávali tradiční, ale i méně známé pohádky. A v cíli v úplném závěru putování je čekal svatojánek se sladkou odměnou a speciální svatojánkovskou plackou. Navíc si putující mohli vybrat malý dáreček z kouzelného kufříku. O hladkém putování za svatojánkem se z Luny postaralo 9 dospělých a 5 dětí. Luna je v Příboře dnes už jediné středisko volného času. V září 2023 nastoupila do funkce nová paní ředitelka,
navázala na předchozí činnost plus některé aktivity přidala. A jak to dopadlo? V právě končícím školním roce v Luně neotevřely pouze dva kroužky, korálkování a deskovky. Ostatní se podařilo naplnit. Můžu říct, že opravdu hodně kroužků mělo naplněné kapacity. U některých jsme museli otevřít druhé, aby jsme vůbec pojmuli všechnu kapacitu. Těch horolezců nám vlastně vadila tělocvična, protože tam už to bylo nabito. Jak florbalisty, můžu zmínit výtvarky, kreativy, i v mojí notičce mám hudební kroužek, tak musím říct, že opravdu naplnilo se nám to hezky, mám z toho velkou radost. Už teď v Luně plánují školní rok 2024-2025. Kroužky se budou otevírat v říjnu. Tady je nabídka některých z nich. Mně třeba osobně se líbí umění na talíři, kdy to nebude pojmuto jenom jako klasické vaření, ale děti si budou moct případně i vytvořit vlastní kuchařku, budou si moct hrát s tím jídlem, budou si moct vytvořit i umělecká díla, ale nejenom jídlo, a dozví se o tom i něco nového. Bude atletika pro děti, dětská yoga, možná se nám také poštěstí otevřít kroužek sebeobrany pro děti, a dokonce možná i nějaký šicí kroužek. Hlavně budeme mít letecké modeláře jako novinku. Nebudou to klasičtí plastoví modeláři, ale budou to děti, vlastně, které si budou moct vytvářet modílky letadel. Zpočátku budou dělat lehčí projekty, budou s nimi moct létat jak kolem Luny, tak případně na přilehlém malém letišti pro modely. A bude toho více. Uvidíte po prázdninách. Poprvé pořádali klokočovští cyklistickou akci Klokošlap v roce 2022, po druhé v loni. Ráno bylo 15 stupňů Celsia a opravdu nevlídno. Přesto na start dorazilo tehdy 60 cyklistů a vybíralo si ze 7 tras o délce 5,5 km až 35 km. Letošní třetí ročník byl, co se týče počasí, veselejší a také přijalo více cyklistů a vybírali si z více tras. Cyklisty účastníky třetího ročníku Klokošlapu přivítalo na klokočovském hřišti 15. června ráno slunečné počasí. Hned u registrace každý účastník dostal památeční medaili. Aniž by vyjel, už byl obdarován. V ceně startovného měli účastníci nápoj. Také měl každý účastník možnost přihlásit se do slosovatelné soutěže. A pak už si vybíral z 10 tras. 5 snazších, kratších, 5 delších, náročnějších. Nejkratší měřila 6 km, nejdelší 67. Mohlo se jet na Brušperk, Staříč, Frenštát pod Můstky, na Jistebnické rybníky do Loděnice Děhylov, to byla trasa nejdelší. Z těch kratších Skorotínské hřiště, vhodné pro děti s rodiči, nebo Skorotínská vyhlídka či Orinoko. 10 km vedlo Klokočovem lesem nelesem a jeden okruh byl takzvaný Kopřivnický. Nejvíce cyklistů mířilo směr Staříč, ale i Děhylov a Brušperk. Třetího ročníku Klokošlapu se účastnilo 670 dospělých a 45 dětí. Mnoho z nich jelo na svých kolech, jak správní cyklisté, nikoli na sedačkách. Už ráno se v areálu hřiště v centru Klokočova chystalo pro cyklisty občerstvení, sladkosti, párky v rohlíku, hot dog a pro tuto akci typický fazolový guláš. Účastníci Klokošlapu tak měli motivaci po dojezdu zůstat na výletišti a po sportovním výkonu relaxovat. 26. a zároveň poslední zápas sezony 2023-2024 odehráli muži fotbalového klubu Primus Příbor 15. června na domácí půdě. Už předem avizovali, že dají do zápasu vše. Výhra totiž znamenala postup z okresního přeboru do první B třídy. 15. června hostilo družstvo mužů FK Primus Příbor, muže té je Lokomotiva Suchdol nad Odrou. Domácí v černém si v posledním zápase sezony 2023-2024 šli za vítězstvím. Hned ve čtvrté minutě skóroval domácí Jan Panák. Druhá branka přišla v druhém poločase, v 51. minutě vsítil ji Jakub Panák za domácí Primus Příbor. V zápětí proměnil penaltu kapitán týmu domácích Martin Pusek. V 81. minutě reagoval soupeř a z rychlého protiútoku Sebastián Slováček překonal domácího brankáře. A přišel závěr zápasu, 90. minuta a opět penalta domácích. Spoluhráči darovali brankáři Ivo Kellnerovi.
Ten penaltu bez váhání proměnil a vstřelil svůj první gól za klub. Příborští se stali mistry okresního přeboru. Ovace radost nadšení nebrali konce. Z fotbalistů v černém se stali během minutky přeborníci v bílém. Pohár byl doma. My jsme po prvních čtyřech zápasech na jaře ztráceli, už jsme nebyli na prvním místě, tak jsem do toho vstoupil, angažoval jsem nového trenéra, pana Antonína Muru, a od té doby, kdy jsme donesli nové dresy, tak jsme vyhráli všechny zápasy, včetně tady toho. Trenér Mura nastoupil k družstvu v rozjeté sezóně. No, můžu vám říct, že jsem byl mile překvapený jako s mužstvem, které tady bylo, jako chtěli trénovat, chtěli hrát. Myslím si, že největší potíže nám udělali v Žilině, tam jsem měl největší strach, jako, a tam jsme to zvládli dobře. Věřil jsem si na Kateřinice, jako prostě škoda, že nám tam vyloučil hráče, tak myslím si, že by to bylo jinak jako víc asi, jako o dvě branky si myslím, že nejméně, no a musím poděkovat výboru a prostě všem tady okolo, co jsou, že ten fotbal mají rádi a chcou ho asi hrát, no budeme hrát první B třídu, no. Téměř všechny zápasy viděl Petr Staroveský, fanoušek a domácí hlasatel. S odpovědí na otázku, který zápas byl pro něj nejnapínavější, se vysvětlí i výše trenérem řečené. Samozřejmě to bylo před poslední utkání, kde šlo téměř o všechno, jestli ještě budeme vůbec ve hře, a to bylo v Kateřinicích, v derby, před téměř 700 diváky, kde jsme zvítězili 2-1 a kde autorem vítězných gólů byl Adam Raška, který bohužel dneska pro červenou kartu nemohl nastoupit. Raška byl v týmu FK Primus Příbor třetím nejlepším střelcem sezony. Nejlepším střelcem sezony se stal kanonýr Jakub Panák s 21 góly. Druhým z 10 góly byl kapitán Martin Pusek. Sezona to byla těžká, jsem hrdý na celé mužstvo, jsme to zvládli, protože to opravdu nebylo jednoduché. Ale nakonec je to naše. První B třída po 14 letech je Příbor opět ve vyšší soutěži. Sportovní, ale také společenská událost roku města Příbora Příborský běh vstoupil letos do svého 4. ročníku. Reportáž uvidíte příště. Tak hezký start do prázdnin a hezké, příjemné, bezúrazové a bezstarostné dovolené. A pokud nás nestihnete přímo v premiéře, najdete nás na webových stránkách televize Příbor a odtud se dostanete na všechna naše vysílání. Těším se s vámi příště. Na viděnou.